R9 taky už nezabíjí na ráno, bacha. Cože? Že už R9 jako brokovnice už taky nezabíjí na ráno, kvůli tomu se brokovnice nehrajou. Se stoppingem, ale jo, ne. Tak jasně, ale tak stoppingy nemůže brát v úvahu, víš co? Jako na dvě už ho zabiješ. Jo, jo, jo. Ale ono jde o to, že když potkáš toho meka, tak se ti stane prostě, že jakoby ten range je hrozný problém teď s těma brokovnicama. Protože oni dřív, že jo, byla OP Originka byla hrozně silná s dramem, že jo, když se ještě hrála. Tu potom hrozně nerfili, ta je nehratelná. Potom byl ve hře Volk s Dragon Breathama, ten se taky už nehraje. Potom byl vlastně jak s Dragon Breathama, ten je jediný hratelný kvůli tomu Faradaytu, ale úplně na close, úplně jako fakt, že musíš u něho stát, no. A se nějak 4 s tím nezabiješ. Jo, jako ne, no. Já na tom hraju Sleight of Hand a občas se mi jako podaří, ale je to takový jako, je to random. Tam stačí, aby dva měli meka, nevím, že nevraždnit. Mám tady dva v tom letadle. Crack Bealey skin, down. Máme ho zaprdelí. Crack, tady je Rose. Padali s náma Češi, by the way. Další zatím, jo, vpravo tady. Jdem po něm. Mám zbraň. Teď to víš, že padali Češi. Co tam byl Čecha? Zad. Aha. Tady je zatím. Co to je? Budu Jacoba. Tady přebíhá, teď přebíhá na úplnou. Přebíhají dva. Jeden už je tady u letadla. Pečí se tam u toho hangáru. Mám stun a Milano. Mám far. Jsou vevnitř. Jo, tak jsou mrtví, mám širýho fara. Se stoppingama. Vylezli. Já jsem se pokalil, ty vole. Mám kart. Deng, ty vole! Ze zora, nad mnou. Ne, good job. Tam vletěl a najednou se zvotočil, kámo, to jsem udělal návnadu. A tak to řeknu, ne? Já jsem zapnul naklovat, kámo. Ale pohodně. Ty jsi udělal úplnou návnadu. Čilu. Ze mě. Tomu jak šupu radši. A to je všechny zbraně, co mají, tak jsou všech. Mám vyšel kartu. Kámo, ten far je prostě tak hnusnej. Já no, bože. Mně se taky nelíbí, protože ho nechci hrát, ale je tak dobrý. Ale myslím tím jako, že je to OP. Prostě já jsem se šedým farem prostě vypnul tři týpky, co byly, kámo, u full vyšildovaný. Jo, na 25 nábojů, kámo, chápeš? Já mám klip, kde jsem byl 1v4 a na jeden spray, když všichni měli jakoby dva shieldy ze 3, tak se na jeden spray z 20 nábojů ze širým farem všichni 4 zabil, když byl nalajnovaný za sebou, prostě jakou to má penetraci. Za nám to je pro někdo. Jo, někdo stříhá, jo. To vyberu pláty a má to tam dva. Hoďte mi cash, já popem. Házem. Kupuju shieldy, jo? Ale to můžu za tabrno. Je, on tady shield box, tak jsem nemusel. Jo, tak já vám hodím rovnou. Asi na nemu. Házem jeden ještě tak dočildovaný. Jakoby já nic nevyhazuju, ať to nemají ostatní. A můžeme ten storage vypušovat, co by na tam. Jo. A zkou 4 kolka a jedeme tam. Všichni 4 na 4 kolce, je to safe. No, to jsem nechtěl. Když tak Davida naskočíš k Davy k Davové? Jo. David k Davidové? No. Už jsme zlám u Kronka už, jo? Dara. Zamazaná, jeden na ně. Mají jde zleva, tady u nás. Co ne, jest tady. Jo, byl za tímhle, je za tím. Tam pikoval. Možná v tom? Byli jste v tom nebo ne? Ne, nebyli. Je v tom. No. Chudák. Tak to mi to nenapadlo, když se schoval tam. Tak teď on je čas na storage. Já jsem zkoušel prostřílet, ale netrefil jsem se. On byl zatím a potom zmizel, no a vy jste vyběželi, tak... Adame, díky za to. Za Lisa. Vítej, čus. Mark.
tady to mě. Že když je hodně nastavku, když si sem zajedete doprava. Nikomu. Ale zase zbytečně už. Jako Jacobi, Jakubej, napiju se. Jerema se nahoru. No, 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 tady, no, tady no. nahoře. Ojojojojojoj. Palí, tady u nás před náma. Krekšili. Vlevo dole. Za autobusem, jo? Dostali stun. Už je vás. Dostal jsem precision. To dělal mě, byl u mě. Jsem dead. Máme dal. Takže mi dali flash, kámo. OK, dostal jsem hlavu. Mě dojebali hitboxy, mě týpek přes mě hodil to. Flash. What? To je úplně nikdo jiný zase. Jajks. To nemám ani armory. Jakoby s těma hitboxama by něco mohli udělat. Aha. Nakoluješ me? Jo. Rašuje med, kouká, je za svojí cedulí na medu. Lehnul si. Kouká, no, je tam. Teď jde zprava. Ta leva, to je jedno. Zprava se ho, no. Jo, tak je to u tebe Dave? Ale jsou u mě někde pode mnou a jsou, jo, ty se tady zase střílí, ale já nevím kde. Ty už se nezabil, jo? Ne, no, jako zabil jsem jenom skvadu, ale je tady další a jedna z letiště. Ale podle mě jsou všichni spolu, víš? Tady jde. Uči dobrou. Já běžím venku. Budeš nikdo jiný šet. Když ho vyběhneš, tak nejskočím. Ne, už mě šutí. Jdi do prdela. Před tebou leží armor. Aha, jo, hned dáma. Pár, jsem mrtvý. Jsem posral. Rastu, ty seš dead? Ty se ke mně nedostaneš, viď? A to ani ne, to by se stejně nedalo. Já jsem dostal to precision úplně na začátku, že jo, mě sejmu. Celá lutle, přemýšlím, jak to zahrál. Můžeš koupit jako jedno, no to co? Taky na pro. Tady pode mnou. Pak koupím asi alka, no. Jo, pode mnou chodí, jo? Fajtí se pode mnou. Jo, to se nejsem. Kalkan to musí vzdát, takže. Jo, vzdávám, já jsem chtěl napolovat, ano. Drop padá na úplně. Hej, chat, já vás neignoruji, jenom se snažím fokusovat na heru, dát solo, bráškové. Máš náboje, mám vzít full loaded. Takže to. Jakoby mám, no, ale jenom tak 60 bych tě mohl dropnout, co celá. Tak já si mám vzít pro tebe full loaded, že se rozdělám. Jo takhle, no, ne, jako pro mě nemusíš, já si jinak jako piknu to, takže jako pro mě, na mě nemysli. A dáš bez toho, bez silenceru, jo? Mhm, fully recoil, to má nulový recoil, tenhle build. Že tebo? Co? Aha. Kámo, ten dostal. No to, nevím, mě přijde, jak kdyby to nenerfli, kámo, když jsem přišel na tenhle build, to poslali kluci ze streamu. A já jsem na to koukal, jak je to opa. Možná když ho vylučíte, tak budete mít na jednoho. To je trudno. Já se tam dopodívat, no. Oni u sebe budou mít 5 kilo. Jo, máme. Kde? Můžete ho víš, jako hele, na nikde tam byla vzadu. To jenom půjdem. Armory, no. Nemáte plátno. No. Oh. No, to třeba jedné koupit. Náboje do snipy, máš snipy? Můžu ti hodit full. To ty hraješ bez toho tumiče? Jo. A co to hraješ, co zbraň? DMR. Aha. Hele, mám si full loaded? Nebo máte náboje? Já mám. Pro sebe, ne? Asi pro sebe, no. Jak si mám, protože jako... Můžeš, no. Můžeš mě hodit, klidně. Jinak kupuji jovku, jo. Tak beru MP5 karku. Aha, tak to na to třeba. Ve full loaded. Tady Česka nade mnou, v té oblikaci. No, oblikaci nebo... Tam je Česka, já potřebuji prostě nějaký armory, jako to neuhrajeme na... Sorry. Na zdraví. Díky. Mám tu bednu.
Rauch shield. Pecka. Hele, cash, nice. Super, odspon armory. A hele, další cash. Máme na tebe rostu. Máme na rostu. Na zoomshopu prachy. Ticho, u mě. Počkej, jdem za ním, pojď. Nebo nahoru? Ne, to je moc nestěžené. Ne, ale já vám tam běžím zpátky, ho mě nepošlu. Nebytečně na to nechci fatit, že mám ty armory. No, máme i na dostu a máme i na ten, na boj armoru. Vyhraješ meka a DMR? Jo, někdo by nás střílel teď. To si spadnu prohledat. Tak, kámo, já jsem vůbec nic neviděl. Že by nás někdo střílel, ani neslyšel. To slyšel jenom. Ježiš, já jsem se napil. Tady já jsem se napil, chat, nezdraví se u nás, neříká prej. Ty vole, chat, děkuju. Ještě jenom? Promiň, já jsem na streamu, jsem mluvil se. Jo. Takže tak, chat, já si jenom když si... Hele, jako můj fakt malej sen byl si hrát s Alkanem, chci si to užít, kámo. Takže takhle. To teď potom to není. Zaprvé se potím, mám horečku, bral jsem i balginy a tak, že jo, takže asi tak. Jsem to. Mám když tak klástra. Mám když tak 60 TR-ek, můžu vám dát. Jdu popnout Jivko. Díkuji na zdorov se napil se. Jdeme k tomu shopu, na tu zelenou, tam koupila no, týmy to. Storage, já bych šel storage. Když tak jsem... Já, let's go. Ty vole, jak utíká, tak možná bude sám, hej. Či jestli tam na intel nebo něco. To je celý tým. Do plátu. Utíkáš s tím mekem. Rychle, veď. Dostali do plátu na ty čistě, jo, na ty červený. Tady přede mnou. Proběh, hit. Stan, zkouším. Nedostal. Nic, je dole někdo. O, dostávám, ze zhora. Co tam dělal? Chudák, já jsem se snažil umlátit tady. Máte plát jeden? Můžu? Já nevím, házím. Můžem koupit, úplně v pohodě. Tu spíš Adamor Boxu rovnou na. Hele, tak, vy čuráci, četáci, vole, serte mě, vole. Já vás nejgoru, vole. Já vám naplácám, vole. Já vám naplácám a neserte mě, vole. Jasný, víte, jak to na mě u mě na streamu chodí, vole, neserte mě, vole. Sorry, řvu na chat, ujdej za. Ukaž mi to DMR-ko, prosím. Jo, je to na zemi. Já se zkusím. Co? Zkusit doceť, do zdi jenom tady vystřílet, jak to kope, jenom bys věděl. Jo, jako bych na tu dodávku mě to docela kope. Ono to je 95 metrů. Ono, když střílíš hodně rychle, tak ono ti to jde nahoru a potom se to zastaví, ta první kulka, nebo druhá. On se potom ten recoil se vrátí. Přesně tak a zůstane ti na tom dostal místě. Jakoby na tý úrovni, takže to tam můžeš jenom držet. Dostal hejt, jo, ta korunka v tom traku. Ale je to fakt o zvyku, já kvůli tomu, že jsem DMR hrál od začátku, tak jsem se na to jako hodně zvyknul. Protože ono to je furt stejný. Já bych to nedal asi, no. DMR. Dostal hejt. To je moc o skillu zbraní. Bože, já jsem lopata. Vole. Já jsem ho zase napil, já jsem napil, no. Napiju se, chat. Děkuju kluci. Pak. Tak pojďte free XP. Oho, mě mi tady nebreč. Ty pro ně jdu. Nevím. A budou dvoje. Nevidím o tom přesně. Tak asi nic. Tak dobře, já se nám zvítí. Já vidím jenom ten odles, no, ale nemůžu se do něj trefit. On vůbec mu nejde vidět ta hlava. Chat, já jsem to vždycky napil, hej. Dropnul nám sem typek do storage. Jako do zác? No, někde na zelené. Tak nebude to ten typek, co jsme ho zabili?
Někde jsem rozdělá nápadem. Hedec. To nebyl on, nebo byl? Jo, byl letěj. Dobrý, dobrý. Vzali Helenu a naletěj na nás. Letěli mimo. Letěli tamhle na airport. Čet! Čet, já se napiju, ale spíš to tady dávejte na podporu mýho kanálu. Máme ten challenge. Tak poprosím, jestli kdo ještě nepřispěl na tu challenge, podpořte to do vysílání, moc mi pomůžete, díky moc boys. Máte full do ARek, nebo? Dám ti full, jestli chceš. Jo, dejme, prosím. Nice, zbytek mám, dík. Nahoře dvě helikoptéry si děláš, prdel. To jsou oni. Tak tam nejdu ani. Nakovali. Tam nejdu vna. Už na mě kouká. Jo, koukaj, no. To dobrý, ty vole, docela. Tak oni, jestli míří na jedno místo tři hráči, tak... Jeden se taky. Má to plátej? Jeden? Můžu no, já dojdu ještě po pět, já teď tady hodím pět a jdu koupit. Ještě k tomu, jestli mají to ano. Já jsem dostal hit a mě to nic nevzalo. Bylo skrz zeď. Ne, ale vrchol jsem. Zase, jo, skrz zeď no. Down. Nice. Červená. Já bych si počkal asi na příští zónu a podle toho bych se rozhodl. To nemusíme vybíhat, když nás snipe, no. A nebo může mít úplně zleva, ale tam je ta eliminačka. A tam to asi nemá smysl. A nebo jít tomu superstore napravo. Podol louky úplně dozadu. Jo, můžeme. Dead side. Vlastně bych šel úplně jako dozadu a podol zóny, jak jsou sila. Proč každý nejlepší hráč při běhu pořád mění zbraně? To je nějaká nadrženost v prstech, nebo co to je? Co? Mám slova paměť. Zleva. What? Jo, co oni? To budou kámo... Jo, jsou to HDRka, no. HDRka, no, to jsou, jo, proto všichni trefovali. Dejte mi mark, na to dostanou. Do hit. Já se zase nebrdenu, no. Dělá, kámo? To dělá? Ty vole, ty seš daleko, kámo. Ne, mrtvý. To už tam ho nech. Tam bychom šli resnout, to je mrtvý. Jo, mi šutí, ty vole, další. No, oni tam budou stát prostě ve tři, no, nebo ve čtyři s těma hadrama budou to kempit, no. Ale poslouchejte, jo. No. Jsou tam čtyři na tom airportu. A sedí vedle sebe. Dva z nich mají armor box, dva mají munition box, mají claymory, mají helikoptery, všichni mají full náboje a mají HDRka všichni. Maria. Hoď mi prosím cash na shieldy. Jo, hodím. Že to je tak, takhle to hraje Iron, ale. Takhle to hraje Iron, ale. Já koukal jednou na jeho gameplay a úplně easy, kámo, celou hru, mě by to nebavilo. Jo, takhle, je to... Takhle to hraje trošku jako, že se trefuje. Kolo, no. No vole, jaký dostal hodně dobrý. Jo, ale tak většinou času, já jsem dostal třeba jenom, když jsem jako stál. Ještě tady ještě skev, hej, to bychom možná mohli ještě koupit úplně v pohodě. Jo, tak jo, vem ho. Úplně stihnem. Doufám, že to ve ke mně. Tak. No, tak ne. Elkane, ta karka je tak hnusná oproti tomu faru. Ta karka? Jo, ta karka vypadá kam, jak když jsi vymáchal v medovo horčiční omáčce. Okej, okay, dobré přirovnání. Takže ta omáčka, jakože omáčka tak je dobrá, ale ta karka vypadá jak největší. Helena, jo. Je porovnáš dobře chuťovou věc a porovnáváš nechutnou věc, hej. To nesmí, to je zakázaný. Jsou na airportu, kámo, ty vole. Teda, jakoby, kámo, oni prostě přilítávají s helikopterama a jdou do zóny, to je prostě Iron V2.0, ty kokos. Počkej, oni letí na tebe z helikopteru, víš to? Jo, dva jsou, no. Tak se to uží, no. Dvě. Já se nedostanu, no. Dávide, to auto napravo, ber, to auto napravo. Ty vole, to dostanu. Ne, já jsem dead, vole. Dostaneš i tak, máš masku. Ne, to jsou double prostě to. Se dostal double HDRkem. Počkej, a on je gulak ještě, ne? Já ho možná mám? Ne, nemám. Kámo, oni opravdu... Jo, tak kámo, oni hrajou na vin jenom. Hele, a přelítávají, jdou si tě vylutit, jo? Je fakt, že jo, kámo. To je neskutečně jak to kvadra HDR a vole dvě Heliny. Tyhle přestan strom, kámo, mě je zle. Tak teď se ti na otevře padá, jak bude to budu. Dobrý, půj, já jsem se tak, jak mi to bounce už poprvý, jak už se říkal, že jsem nechal. Tam prostě musí jít k tomu, dát mezerník a on tam ty vole zkuší jak želva ninja, kámo, do toho tunelu. Vlevo byly cash. Já byl tam cash ještě. Vlevo. Tamhle. Tady se poznáte, jak to už.
Kolik vůbec hrajete všichni FOVčka? Ne, já max. Já mám 100 max. Taky na max. Taky max. Takže jediný, že mám rozdíl. Ne. Byl vždycky jiný. No. Nahoře, nahoře. Říká týpek, co nepozná na jedné ulici Ferrari. U nás v ulici nejezdí Ferrari. Jestli tam vůbec jde? A u vás v Nymburce jezdí Ferrari? Tam byl tam na vesnici, kde ještě obyvat toho. No, jestli máš na dva? Uh-huh. Jestli máš na dva, to máš korunku. Můžeš koupit toho prvního a třetího. Dík. To je svinák. Jo, sorry, já vám hodím cash, jo počkej, to jsou ty helikoptéry! No to nemyslej vážně! Ale máte na mě, máte na mě. Mami. Máte tady, máte jako, tady je mrtvola nahoře, zkuš si první. Jo, já, do. Já jsem dostal sám. A pak u autobusu máte prachy. Kurva. Jo, máte tady sečel? Dejme jednu zbraň, dejme jednu zbraň. Jo. Dík. A cash tady hážu. Já tam dojedem, no. Raz dobeš tam, good luck. Děkuju moc. Ne, ty na mě nemáš kámo, ty jsi měl 11 dovskara, ne? Ne, tam je to. No počkej. Aha, aha. Já mám pocit, že na ní nemáme kámo. Nemáte, jak tam vám chybí. Mhm. Jako ty prachy můžete vzít. Tady je střílej. Nice, já budu hrát azazický styl kámo na zase šílem. Kreuťte záda s shieldem. Like bariéra. Život si šíst. To za mě. Jako, já nevím no, já bych asi tohle nepikoval, protože tady budou ty hadra. Vy když vykempíte tu korunku, tak budete mít doleva potom. To je pravda no, ale... A to je devo, to mu skončí. Ale on prostě nebude mít prachy. Jo, on tam byl! Nice! Dobrý fraje, se tam kterým se zničili. Cením je. Rasta, když tak to, tady u toho autobusu takhle, tak už jsou prachy. 11 tam je. Máte na mě, let's go. Budeme vybírat. Dva tam jsou. Dobře, nice. Můžu loadout nebo spíš je vylutit? Já jdu vylutit. Já asi vylutit, no. Tak na co se nastřešit celý tým. Tam dva hity, tři. Auto za náma, tady. Kupoval. Hity. Bráško, oni neměli loadout, mám pro tebe špatnou zprávu. Tam ten loadout nemá cenu skákat, protože to na vás uvidí. Tady kupovali, ale odjeli trakem podle mě už, protože tam byl trak. Ale já to riskuju ten loadout, já ho vezmu. Kámo, tam umřeš, tam mě skropej z tohohle panláku, určitě. Jo, vezmou tě, už tam střílej furt. Máte ARK, nikdo neví? Ne, to jsi já nemám. Ne, ale dobrý, ty jsi dobrý. Mám ten loadout. Skáčou sem, bacha. Dávě, já potřebuju pláty ARK. Pláty tě ARK. A něco dostanete, máte? Nahoře. Nemám. U nás už je u nás. Daskara, máš něco dostanete? To byl ty. Už jenom? Něco dostanete Daskara? Jo, mám full hazu. Tady. Díky. A to... No, jo, zaletu. Haha, nechtěl bych. Já mám SMGčka dvě, no. Dole. No. Tady máš SMGčka. Já mám full do SMGček, ale mám double. Rasujte. Hele, ještě dvě sklady, jo. Já taky, ty vole. Já nevím, kolik říct, resovat. Dobre. Máme zónu, hrajeme na chill. Tady, pikuj to, koukaj na mě. Koukám. Nechazí ARK. Nějaký no, už mám 83 už jenom. Mám 60. Hele, takže tím pádem jedna sklada tady a panuláky dva, vychází to i počtově. Tři hráči tady vlevo dole a dva tam nahoře, anebo obráceně. Tady. Dostal. Takže vlevo dole tady sklad a jení na té střeše. Oranžová. Uskáte dolů. Tady. Je u metra. Vole, ty se vytáhli. Je v metru, má jedno AP. Nemůžem kámo, to zbytečně vyběh. Mám ho. Další, autobus. Precision. Zalez to dovnitř tady.
Nightmark. I on se zabil na vlastní precision. Ty versus 3. Jo, jo, 3 versus 3, to jsou ty hangáry. Těla, oni mají se lepší pozici. Chtěláte mě skáču. Koupit? Ne, no, no, měřej na mě, já jsem skočil dolů. Měřili na mě. O, jsou to vchodu, počkej. 3 ve 3. Stan? Já nevím, co dává, dává lepší na dálku, ty vole, jestli to AKčko, SMG. To, AKUčko, AKUčko. AKUčko, jo? Hmm, to co máš. Počkej, oni budou muset všichni lepší zónu. Jo, jo, já to koukám. Já taky. To je hráli na zónu. Vidím, že by byla všichni klipli. Hážu ti dolů tohle, ať to... Bachálka ne, jo? Ještě zleva může vyběhnout maskou. Jo, vybíhá, vyběhá. Napravo. Já jinak jedy si spanou, to zdrhám. Já last. Vypadnu máš. Ty je 6k damage, kámo. No tak já jsem se teď moc nezastřílil. No jako nechci říkat, ale ty vole, Daska má víc skillů a damage než mi čeho hromady. Vůbec jsem nevím, že o tom to není. Zapomnienia w głowie myśli mam.